Trenér hostů, poprosím o krátké hodnocení zápasu dramatického, který skončil výhrou přední Kopaniny nad Kutnou Horou 3-2. Co k tomu? Pro nás ztráta, kterou jsme nechtěli počítat, protože jsme minulý týden hráli s Trutnovem a dneska s Kopaninou, jsou soupeři, kteří byli za náma, s kterýma jsme chtěli s oboma bodovat, bohužel se nepodařilo. Doma jsme prohráli 3-0, dneska 3-2, i když to zdálo se jakoby drama, ale bohužel bych řekl, že to utkání bylo spíš bojovný díky terénu a nasazení nebylo tak enormní, ale rozhodli chyby a ty jsme udělali my a bohužel my udělali dvě herní ve fázi, kdy jsme dostali dva góly ze hry, jedna z desítky, jednu jsme teda jeden domácí neproměnili. My jsme proměnili dvě desítky, z toho by se zdálo, že to bylo divoký utkání, ale z mého pohledu, já bych si myslel, že skoro nebyla ani jedna pomalu, ale rozhodčí pís 4, tak bohužel asi byli. Takže to utkání skončilo vítězně pro Kopaninu, blahopřeji k vítězství a my musíme pracovat, protože to je velice pro nás složitá situace, protože jsme ze tří utkání nebudovali ani jednou, teď máme doma vysoký mýto aspiranta na postup, takže je velmi těžký, ale vyhrabat se z toho musíme sami. Jak vidíte, šance Kutné Hory na záchranu, zatím ten začátek, jak říkáte, je velice slabý. Bude to velice těžký, protože ty utkání přibývají, my body nemáme a my, když bych nechtěl být při zemi, ale chtěl bych říct, že minimálně 5 bodů jsme chtěli získat z téhle dvou utkání, nemáme ani jeden. Obou soupeřů jsme dostali 3 góly, takže ta situace je špatná pro nás nelichotivá. Myslím si, že to bude velice těžký, ale já už jsem to avizoval po zimní přípravě, protože nám stěžení hráči odešli a ta kvalita náhradní není tak velká, jak by měla být. Ale bohužel dali jsme se touhle cestou, že budeme pracovat s místníma hráčima z nějakých skromnějších podmínek, takže to tak zkusíme a budeme bojovat. Děkujeme, ať se daří. Děkuju taky, na shledanou.